Takže čau lidi, vítejte u videa. Dneska tady máme takový v podstatě mini vlog, mini, strašně kratulíky. Máme tady přemysťování mého sebečka, luxovače a potice ty, žroutky, nebo žroutice. Tady máme přemysťování do podělou prostě akvaria. Kdo mám video, je tady hned to like. Jak mi vyšlo to video, tak bylo úplně, to bylo dneska se natočil a koukněte jak to, tak se koukněte na ty minulé videa s domečkem a koukněte se teď na tady to, takže tam bude to, takže tam bude dávat slunečka a takže to bude, takže to bude, takže jdeme na to, tak a tady. Takže jsme začali potět si takový zahřívací kolo. Potom. Ha. Hned. To bylo hned. Holka, počkej. Tak. Školka. To je co? Sobečka taky, ten bude o něco těžší. Ten je chbitější, i když je větší lano. Tak se dokáže pěkně naštvat. Alo, hoď sem tady. Sakra, hoď. Ještě jednou. Sakra. A na prdělky. A sakra. No pojď, neboj. Budu hodnej. Sakra. Trošku máme problémek. Pojď. Prosím. Prosím, sakra. Tak si počkejte, až ho chytím, jo? Už ne, máme problém. Trošku máme menší problém, on je těžký. Takže máme hodně velký problém, lidi. Trošku větší. Musím se v konci. A už je tam naštěstí, ale... Vidíte tady všecka, tady postel. Všude tady, vidíte všude tady to, tady oblečení, všude tady, mi to tady ta voda prozázal a já jsem tady obylem při tom lovení, tady jsem ho vrazil do koše a tady to vypadalo všecko. A už je teda půlku. To je už, jsem domově. A už je nějaké mrtvé rybičky, co jsem koupil. Z mrazáku v Tesco. Nakoupili. A úplně jí to. Lidi, takže... Ale máte žena? Si koupíte na něj. A dobrý. Tak, doufám, že se vám to video líbilo. Teprve a tady ten vlog. A takže proto dejte like, zadejte. Proto po to půjdejte. Sdílení a prosím odběr. Takže, čau.